takže teď bys měl být mnohem rychlejší. Buďte ve střehu! Překonal si oblast doku. Takže teď mnohem
šel! Co je tam? Ježiš, jsi v pořádku? Užij si to! Máme ho! Kontakt ztracen! Kde je? Co to se stalo? To je pro ten... Elitní jednotky. Chtějí zabránit Trigenům v úniku. Najdi bezpečnostní místnost, odtamtud odemkneš dveře. Ani se netrefil! Máš prdel v kopřiva! Tvoje prdel zažije středověk! Je čas nakopat ti prdel! Do prdel s tebou! Se předveď! Roztrhám tě! Zabij se vzdechnu! Zabiju tě! Je po tobě den! Natrhnu ti prdel! Jak se ti to líbí? Oh!
Myslím, že jsem něco slyšel. Sejměte ho! Jak se ti to líbí? Líbí se ti to? Boli mi prdel! Je po tobě, frajere! Buďte ve střehu! Tohle byl snad poslední bezpečnostní vypínač.
Zastavit mi prdel! Do prdele s tebou! Rozstřílím tu držku! Jsi v pořádku? Čas nakopat ti prdel! Oh.
Máme ho! Přejměte toho chlapa! Jsi pro tebe. Zatančím si na tvý mrtvole. Budeš se modlit, abys už zdechnul. Užij si to. Líbí se ti to? Sejmu tě. Zatančím si na tvý mrtvole. Je po tobě, debile. Já. Máš prdeli v obtívách! Sežer to! Jdu si pro tebe! Sežer to! Jsem tu uvězněný. Nějaké nápady? Cesta k valu zdá se být zatarasená. Nezbývá než nějak zatopit místnost s nádržemi mutagenu a pak přeplavat do další sekce. Tak a je to. Dobrý nápad, Doyle.